W dnešnom videu uvidíš. Chudák! Ten meč je úplne extrém, kámo. Čau, dnes tu mám pre teba ďalší zostrik z Hypixel Skywars. Nebudem nič naťahovať a rovno ti to sam naservírujem. Enjoy. No, kamaráde. Táto piča mapa. A... sa urobí tak, že ty pôjdeš na jednu stranu, ja pôjdem na druhú a ja hodím bridge ignamit. A pušňam mi ako kokote, tam bude mela. Takže buď proste tam skápeme, alebo tam skápeme, tam je len jedna možnosť. Takže každá hra. Ty štetko skúšam. Poď. To je no. Co deláš, dvore? Skoro som spadol. Gáďo. Mňa to lagback, nie. Dobre. Sada. No, vyžera. On má strečku. Přesně on. Nice. No, já nemám už tu pičovaru. Kde mám meč? GG. Počkej. Kde je třetí možnost? True. Tam stál ten blbý kit. Dú. Tam tento prežil. Ješ tam? Ži? Vieš čo, dole. Pomoc? A nie, dobrá. Oho. Nebolo mi všetko jedno. Nice. Díky. On bežíš za tým, je tam. Za tebou. Jo, nejdu za tebou. To chcem, kámo. To chcem mě poser. Yes! To mě poser. Oh, let's go! Oh, ano. By se možná ještě jeho skočit. Mm-hmm. Druhého už mi nevyžereš. Tak ten sa rozsypal celkom. Tento je staknutý. Bol staknutý. Nevyžral z ho! Nevyžral z ho! Ty za mrd. What? Já jsem na dvě rány zase! Za tebou, za tebou, za tebou. Uj ty vole. Co měl za diameč, kámo, ten týpek? Diameč? Že fair respect 2 sharpness 3. To prcám, kámo. Typu, když jsem taky marmorům padl. Nesieť, niekto má lu kamaráde. Ale idem, kde s ním.
Chudák. Ten meč je úplne extrém, kámo. Ja ti tam nechom ísť. Hrozne laguje toto arena. Ja. Shut up, David. Ty si kokot, fakt. Pozor. Go. Zara bude další, to jsi tam dohrál. Udělení kokotu. Pořádný kokot. Oh! Kdo je tam tento? GG. Ty si kokot. Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like a odber. Zatiaľ čau.